Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Vítám vás u pokračování podcastu s Lukášem Kovandou, hlavním ekonomem Trinity Bank a přednášejícím na Vysoké škole ekonomické pokračování našeho podcastu si budeme povídat o ekonomických problémech Číny, investování na americké burze a také zabrousíme do měnové politiky v České republice a odhadneme další vývoj kurzu koruny. Proto se dámy a pánové již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křička právě pokračuje. Čína taky není na tom v poslední době dobře. Dokonce, když jsem si dělal takové přehledy významných burs, tak ta čínská v loňském roce dopadla úplně nejhůř ze všech. A, a obrovské problémy na realitním trhu, která se přenáší do dalších odvětví tamní ekonomiky. E, Myslíš, že to vyberou, nebo to neustále utahování šroubů, které v Číně vidíme, Nakonec se vyvolá tu neefektivitu, kterou jsme konec konců viděli i v minulosti, třeba právě v tom Sovětském svazu, který se pak rozložil, protože už ekonomicky nestíhal. A nebo přece jenom ty nové technologie nakonec umožní těm totalitním režimům lépe centrálně plánovat, lépe řídit, byť v té Číně je to ještě takový mix s kapitalismem. A prostě to nějak vyberou, a, a ten jejich model se ukáže jako životaschopný dlouhodobě. Čínu bych nepodceňoval stále ještě i dnes, byť ty výzvy, kterým čelí, jsou skutečně nebývalé i na jejich poměry. A to se o krachu čínské ekonomiky mluví v podstatě od 90. let neustále. Ale nyní skutečně Čína čelí problémům výzvám hned několikrým, to zásadním. Za prvé je tady demografický problém. Ten už jsem trochu naznačoval. Čína bude v těch příštích desetiletích doplácet jednak na ty obecné trendy v demografii, kde zkrátka se rodí méně dětí s tím, jak ta společnost bohatne protože děti v té bohatší společnosti nefungují jako pojistka na stáří, ono to souvisí s rozvojem sociálních systémů, to je taková skutečně kacířská myšlenka, ale Opět pravdivá, čím bohatší, štědřejší je sociální systém zajištění na stáří, tím se prostě bude rodit méně dětí, které ale pak mají vlastně vydělávat na ten e, penzijní systém. Takže pak pozorujeme všude takové velké nárůsty dluhů, ale e, to je něco asi na jinou debatu. Každopádně Čína. Já bych možná řekl, jak jsou Parkinsonovy zákony. Mimochodem, můj nejoblíbenější Parkinsonův zákon je, že úkol trvá tak dlouho, kolik je na něj času. A úředník si vždycky jako zůvodní, proč ještě je potřeba na tom dál pracovat, když ten čas má. Tak Lukášův zákon že je, čím ještě dřejší tedy důchodový systém, tím se rodí méně dětí. Zajímavá myšlenka. Musím si to samozřejmě nějak podchytit, ale určitá tady tendence je taková to nepochybně, Všichni víme, kolik dětí se rodilo lidem v 19. A 18. století, že to byla století velké populační exploze i tady v českých zemích. S tím, jak pak přišel postupně sociální systém, samozřejmě symbolizovaný bezmarkem, ale za Bizmarka, kdybychom to vztáhli do dnešní reality, tak to by na důchod, důchod měli. Nárok, řekněme lidé, 95+. Plus. Takže to bylo skutečně na tu dobu pro ty extrémně staré lidi při té tehdejší naději dožití, která byla dramaticky nižší než dnes. Takže ten Bismarck samozřejmě to vnímal jako pomoc skutečně těm vyloženě nejpotřebnějším. Pak ve 20. století, kdy zkrátka jsme ještě měli tu dividendu těch předchozích populačních explozí, tak jsme si mohli nas dovolit nastavit ten penzijní systém poměrně velkorysé. To znamená, za socialismu se tady ženy snad chodily do důchodu třeba v 55 letech, když měly děti. A v té dnešní době my nevíme moc, co s tím, ale ani ta Čína ne, abych se vrátil k té Číně a vlastně bude doplácet na tento trend, ale také na to, že vlastně po několik desetiletí provozovala tu populační politiku jednoho dítěte. To znamená, že vlastně se tam rodilo tím méně nových, zejména holčiček, protože když už teda jedno dítě, tak byla preference pro chlapečka, což vede i k velkým nyní problémům, že vlastně těm chlapečkům dnes dospělým se nedostává partnerek, s nimiž by mohli mít e, děti a založit rodinu. E, takže vlastně podle těch prognóz to stárnutí čínské populace má být ještě dramatičtější než to, které postihlo Japonsko od vlastně řekněme začátku 90. let. Všichni víme, k čemu to v Japonsku vedlo. Teprve v minulém týdnu tuším, že ten japonský index Nikkei 225 se dostal na svůj úroveň z 29.12.1989, to znamená, to už je opravdu dlouhá doba, vlastně 35 let, tak říká, poněž vlastně nedosáhl toho svého maxima. Samozřejmě byla to tehdy realitní bublina, ale je tam i vliv... To stárnutí populačního, které zkrátka vede k nižšímu výkonu ekonomiky. Všichni známe třeba z ekonomie Solův model růstu nebo další modely růstu. Tamto N, to je podstatný faktor růstu, ten populační přírůstek, když zkrátka není, tak se nedostává velmi podstatného zdroje ekonomické expanze. Musí pak být nahrazena nějakým technologickým rozvojem a tak dále, růstem produktivity ale zkrátka ta populační exploze, populační růst je takový poměrně jistý zdroj toho ekonomického růstu. A o ten Čína teď také vlastně přichází. Navíc tady síť sociálního zabezpečení poměrně děravá. Zejména ten korporátní sektor, se hovořil o realitním sektoru, je Předlužený, stavěla se staví se města duchů celá v Číně. To znamená, investoři z celého světa nyní hledí na tu Čínu tak nějak s určitým podezřením. Zda tedy ten její růst ne snad, že by byl zcela smyšlený, ale že zkrátka opíral odluh. Odluh o stavbu měst duchů, po kterých není poptávka. Takže vlastně, že ten růst Číny byl v posledních letech do velké míry falešný a to pak samozřejmě vrhá stín na všechny další investice do té Číny, protože ti, ti investoři neví, co teda ta Čína zda fakt tak rostla nebo ne, nebo zda to je tedy vyšponované tím dluhem, takže se stahují z těch čínských akcí třeba právě do Japonska, protože když máme nějakého investora ve Spojených státech a tam mu řekne ty jeho poradce: Hele, ta Čína teď vypadá blbě, e, asi bych to doporučoval stáhnout. A on řekne: No a co s tím? No tak to dejte do Japonska, to je hned vedle. E, teďka ten trh roste. Takže to Japonsko teď těží z toho, že ta Čína se takhle zadrhává. Takže já souhlasím s tím, že Čína skutečně čelí řadě překážek. A když do toho připojíme e, ten zátah prezidenta Xi Jinpinga na technologické firmy typu právě Alibaby, Tencentu, kde to je do značné míry mocenský boj, kde on se obává toho, aby mu nepřerostly přes hlavu, protože mají obrovskou moc nad lidem a oni si občas otevírali pusu na ten čínský režim, ti šéfové těchto technologických obrů, zejména Alibaby, pan Ma, tak ten zátah vlastně toho čínského režimu je samozřejmě zase něco, co znejistuje ty mezinárodní investory. No a do toho tady máme obchodní války se Spojeným státy, což je další znejistující faktor, a do toho válku na Ukrajině, kde ta Čína hraje, už jsme to říkali na začátku, jakousi dvojí hru, kde podporuje trochu tu Rusko, zároveň se tváří jako neutrální, chce stále obchodovat se západem, ale v tom Rusku vidí zjevně nějaký potenciál, možná kalkuluje s tím, že to Rusko padne, že pak to budou nerostné suroviny za hubičku na Sibiři a tak dále pro Čínu. Tedy těžko říct jaké jsou konkrétně kalkulace v Pekingu. Ale sečteno potrženo, prostě je tady spousta výzev v oblasti geopolitické, demografické, co se týče toho režimu totalitního, autoritářského čínského, co se týče důvěry mezinárodních investorů v čínské trhy, které vlastně nevrhají na budoucnost Číny úplně nejoptimističtější světlo, což ale zase může být dobře pro Západ, protože může využít to škobrtnutí Číny k tomu, aby mu tak úplně neutekla. A to je, myslím, zcela zásadní a Spojené státy. Zejména Spojené státy si myslím uvědomují už to nebezpečí Číny a budou se mu snažit vzdorovat. Hmm. Mimochodem, všimněte si, že v Evropě máme problém s tím, že nejsme schopni postavit to, co potřebujeme. A v Číně mají obrácený problém, že stavěli i to, co nepotřebují, a oboje vede tedy k ekonomickým problémům. No, u nás samozřejmě. Z velké části se nestaví, protože máme neflexibilní uh, legislativu, ale také je to proto, že tady zkrátka ctíme to soukromé vlastnictví. Zase ono nelze uh, taková ta jednoduchá srovnání, že v Číně postaví dálnici za pár měsíců na stovky kilometrů a u nás to trvá desítky let. Jenže v Číně přijde prostě soudruh a nikoho se neptá, uh, jestli tam může postavit dálnici tam prostě soukromé vlastnictví v podstatě neexistuje. Tam je ta půda veškerá v dlouhodobých pronájmech a když zavelí ten místní gubernátor nebo ten provinční šéf nebo dokonce Peking, prostě se bude stavět dálnice nebo rychlodráha, tak ti Číňané si nedovolí jako nic říct. To zase musím, nesmíme to vidět jen jako že ta Čína je ve všem schopnější, ona je schopnější, protože tam nectí jako tady svobodu jednotlivce. Takže my musíme najít nějaký model tady v České republice, který bude ctít dále svobodu jednotlivce, ale zároveň tedy bude flexibilnější, pokud jde o nějaké skutečné, skutečně důležité stavby veřejného. Hmm. Které jsou ve veřejném zájmu. V řadě západních zemí to umí skloubit lépe než v Česku skutečně u těch strategicky významných projektů se domnívám, že tedy to naráží na to soukromé vlastnictví, ale měli bychom dát klidně nesmyslně vysoký násobek té hodnoty, kterou ten pozemek má majiteli. Vůbec se s ním jako nehádat, jestli ho přeplatíme jenom trošičku, nebo Uh, jestli mu to dáme s podcenou, hmm. tam by neměli šetřit, podle mě, na tom výkupu, prostě má pozme, který potřebujeme, tak mu dejme tolik, že nám to vydá dobrovolně, byl by hloupý, kdyby ne, uh, a potom teda se pustíme do těch projektů, Sům, které vlastně, je, stejně jako když vykupuje francouzský stát EDF, prostě nabídne akcionářům toho francouzského čezu ve společnosti EDF, tuším, že 30-40 30, 30 nad tržní cenou akcie a pak to všichni prodali rádi. Takže ono nemusí to být ani o, o 100 násobcích nebo o, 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 na, o násobcích v řádu stovek procent, ale stačí stačí solidní desítky procent nad tou tržní cenou, hmm. když je skutečně to ve veřejném zájmu. Když tu diskuzi takhle tedy vyhodnocujeme, tak možná docházíme k závěru, že Čína jako největší ekonomika v Ázii má problémy, Evropská unie má problémy. V tomhle srovnání tedy nám z toho vychází nejlépe spojené státy. Mimochodem v loňském roce 23 extrémní úspěch na americké burze. Nasdaq zhruba plus 30%, S&P plus 20%. Vypadá to, že teď se všechno směřuje k tomu, kdy se začnou snižovat v Americe úrokové sazby a kdo bude nový americký prezident, když to vezmeme tedy po pořádku, tak máš nějaký odhad, kdy tedy FED přijde s tím snižováním úrokových sazeb? Myslím si, že je poměrně brzy, ale to je skutečně není těžké říci. Tuším, že ta poslední prognóza byla taková, že by to mohlo být někdy už v polovině letošního roku. Spíš bych tedy sázel na to, že někdy ve druhé polovině roku, možná třeba v září, že zahájí ten cyklus snižování úrokových sazeb, ale bude to záležet na tom, vlastně jak se uklidní ve Spojených státech, jak tedy obecná inflace, tak ta inflace jádrová, jaké budou signály z trhu práce, ale to, že už v loňském roce ty akcie rostly velmi vehementně a že nyní nepozorujeme žádné poklesy, nějaké drastické, to už vůbec ne, dokonce nedávno pokořil právě index S&P 500 zase svoji historickou metu, takže historický rekord, to svědčí o tom, že trh je stále přesvědčen o tom, že to zahájení snižování úrokových sazeb je v podstatě na dohled a že otázkou, řekněme, nižšího počtu měsíců už nyní, kdy k němu přistoupí Americká centrální banka, inflace se uklidňuje všude po světě, to vidíme i tady v České republice. Ale samozřejmě možné vítězství Donalda Trumpa v amerických prezidentských volbách je určitě velkou porcí nějaké nové nejistoty, která v určité fázi může začít ty trhy velmi zneklidňovat, což by se mohlo pak projevit zase i v citelném poklesu těch akcí jakkoliv. Samozřejmě Donald Trump se staví do role člověka, pro něj jsou vývoje na akciovém trhu vším, dokonce vždy v tom své minulém funkčním období vlastně nějaký svůj úspěch nějaké politiky demonstroval často tím, jak rostou akcie, jak to tedy vnímá dobře, pozitivně. Ale jak víme, tak když byl zvolen Joe Biden prezidentem, tak trhy to vnímali pozitivně, jakkoliv Donald Trump strašil, že dojde ke kolapsu burs, burs a trhu, jakmile tedy Joe Biden bude zvolený. Joe Biden představuje pro trhy čitelnější osobu než Donald Trump, to bez zesporu a to druhé funkční období Donalda Trumpa, pokud nastane, tak může být vlastně ještě daleko, nejistější z hlediska investorů, což by se pak mohlo projevit velkými výkyvy na trzích, protože v tuto chvíli je Donald Trump vnímaný jako neřízená střela, ale ještě vlastně jako větší razance, než jak to bylo v prvním volebním období. Kdy přeci jenom musel trochu brát ohled na to, že bude chtít být třeba znovu zvolený? Nyní ten ohled, pokud bude znovu zvolený, už brát nebude, protože zkrátka další třetí funkční období už Ústava Spojených států neumožňuje. Hmm. E, my jsme viděli tedy e, v minulosti, že docházelo ke stimulaci trhů skrze snižování úrokových sazeb. To v té inflační éře tedy skončilo. Nyní ale se objevují hlasy, že americká burza je silně stimulována obrovskými fiskálními stimuly. Když se podíváme na dluh Spojených států, tak ten astronomicky narůstá. Je to tedy takový růst na steroidech, který není úplně zdravý, a nebo naopak můžeme říct si, že teď tedy to drží ten fiskál a jestli kolem půlky roku ještě přijde snižování těch sazeb, tak letošní rok ta vyhlídka je velice pozitivní a americká burza je jasná první volba. Z těch světových burz já osobně zkrátka bych stále volil Spojené státy, ale i ty spojené státy a tamní investování má řadu úskalí, zejména to, že tamní burzy a ten jejich růst se stále více opírá pouze o několik málo technologických titulů, těch největších, někdy se označí jako skvělých šest nebo skvělých sedm, Magnificent 7, no, otázka je, zda tam řadit stále Teslu, ale když Teslu odečteme, tak máme Apple, máme Microsoft, máme Amazon, máme Metu, máme Alphabet a teď nově celkem Nvidia, která se veze na té vlně boomu umělé inteligence AI. A podle řady ukazatelů jsou už nyní tyto tituly skutečně velmi přeceněné, nicméně, když to srovnáme třeba s rokem 2000, tak ještě existuje prostor k dalšímu růstu. E, takže e, není tady asi jednoznačná rada, proto zda nyní e, do nich vstupovat. Já jsem zastánce dlouhodobého pravidelného investování e, do dobře namíchaného portfolia amerických akcí a proto mě nějak moc netankuje, jestli teďka zrovna nakupovat, či ne. Určitě bych nyní nešel na tu burzu, pokud jsem dosud nic neinvestoval. A teď z nějakého důvodu najednou bych tam chtěl hodit velký balík svých nějakých úspor. To ne, ale kdo pravidelně investuje tak, jak se má, v rámci tedy toho dollar cost averaging, jak se říká, to znamená vykrývání, vyhlazování těch výkyvů akciových trhů, tak si myslím, že zkrátka může i nyní pokračovat v tom pravidelném přikupování po těch relativně malých částkách. A nějaká korekce na těch trzích asi přijde. Žádný strom neroste do nebes. Když vidíme, jak roste třeba Nvidia a další tituly, tak je to dechberoucí, ale je v tom i právě to nebezpečí, že ten růst amerických burs je čím dál tím koncentrovanější právě do několika málo titulů. Že kdybychom odečetli e, těchto šest nebo sedm titulů, tak vlastně ten růst těch amerických burs není zdaleka e, tak fenomenální. A to je samozřejmě nebezpečí, protože pokud se objeví nějaká zpráva negativní, která zacloumá tím technologickým sektorem jako celkem, tak může nastat velký sešup dolů. Který ale dramaticky stáhne nejen tyto tituly, které se jmenoval, ale vlastně ty americké trhy jako celek. Mm -hmm. Takže toto je velké nebezpečí, ale ta koncentrovanost roste i na těch evropských burzách. Tedy zase ten růst třeba v letošním roce je opřený v podstatě o dánský Novonordisk, o už zmiňovanou nizozemskou ASML, o, o německý SAP a o francouzského výrobce luxusního zboží a dodavatele luxusního zboží Louis Vuitton. To jsou vlastně ti giganti evropských akciových trhů, kteří stále výrazně vlastně zajišťují ten růst těch evropských bůrz jako celku. Takže je to určitý nezdravý vývoj, který také je dán rozmachem toho pasivního investování, kdy vlastně zkrátka mnohem dříve než v minulosti se investuje, takže se hledaly ty podhodnocené firmy a ty tituly a snažili se investoři nalézt nějaké tržní anomálie nebo nějaká selhání tržního úsudku a investovat do něčeho, co prostě ten trh podhodnocoval. Nyní ten takzvaný retailový drobný investor prostě skrze skrze třeba ty fondy veřejně obchodované ETF fondy nebo skrze i nějaké aplikace, dnes tak populární, to hodí pasivně do těch největších men, která zná, která se nesadeně objevují v médiích a tím si efektem sněhové koule se prostě nabalují na tato známá jména další a další tisíce investorů drobných, kteří prostě jim dávají ty peníze a pasivně prostě pak čekají, až to, až to poroste a vytrácí se trochu takový ten aktivní investor. Dokonce jeden znalec amerických burz tak řekl, že pasivní investování je pro americké burzy horší než marxismus, právě protože ono vlastně ničí tu roli toho trhu. Ono ničí to hledání těch, těch podhodnocených firm, ono ničí tu efektivitu v tom rozdělování kapitálu, což je ta zcela stěžejní role burs a finančních trhů, kapitálových trhů obecně. A toto si myslím, že je také trochu podceňovaný problém, který trochu bere, myslím, kapitalismu jako takovému tu efektivitu, na níž vlastně vyrostlo. Hmm. Na druhou stranu je pravda, že tedy ti, co investovali do těch velkých men, do Magnificent Seven, tak neudali chybu, takže ono to ještě navíc odměňováno, toto chování obrovskými zisky, tam za loňský rok tak to sedm firm v průměru vyrostlo o 107%. Takže... Teď jde o to, jestli toto je udržitelné, nebo jestli jsme svědky nafukování další nějaké bubliny. Hmm, a taky samozřejmě ty trendy, že je výnosnější aktivní nebo pasivní investování se v čase proměňují. Teď to vypadá teda že je to pasivní investování i vzhledem k té demokratizaci těch různých aplikací, jak investovat na burze, vítězí. Ale uvidíme do prvních otřesů, jak se to třeba promění. Každopádně americkou burzu máme rádi, protože vždy bylo jen otázkou času, než se ty indexy dostaly na nové historické maximum. Takže i lidé, kteří měli obrovskou smůlu a vstoupili na tu burzu den před krizí, tak když vydrželi, tak nakonec Přesně, tak. stejně vydělali. Já což... jsem se nedávno díval, pardon, že to skáču. zhruba od vzniku České republiky, oni ty data jsou od roku 1994, ale, ale i tak, tak vlastně v korunách ta průměrná výnosnost roční S&P 500 je krásných 9 hmm. jo, když započítáme na investice dividend, a přesně je v tom zahrnutá technologická bublina roku 2000 a krách, pak globální finanční krize 2008 29, pak covidová krize, inflační, energetická, všechno, a když to také pak zprůměruješ, tak máš krásných 9 v korunách, a když o od to odečteš inflaci, kterou my jsme měli v průměru od toho roku 94% 4 ročně, tak seš každý rok 5% reálně nad inflací. Takže pokud se bude v příštích 30 let, že jo, 30 let opakovat, což samozřejmě víme, není nikde zaručeno, ten vývoj uplynulých 30 let, tak vlastně. Pohodlně se takto dá zajistit na stáří. Kdo investuje třeba ve věku 30 let, možná doporučuji i dříve 25. Jsou i tací, kteří začínají ve 20. Chodí za mnou velmi mladí lidé, to vždycky oceňuju, že už myslí ve 20 na zajištění na stáří. Já jsem měl v té době úplně jiné myšlenky a zájmy, ale oni už tedy se zajímají o to, jak investovat. začné prostě brzy bude postupně přikupovat třeba jenom ten S&P 500. pokud se bude opakovat ten vývoj posledních 30 let, tak je, je to velmi pohodlné, bezpečné zajištění na stáří. Ray Dalio, legendární investor, začal ve 13, takže jde to i... Je to dříve. Miliardář. Ano, ano. Každopádně, jak jsme už říkali, je strašně jednoduché minout, takže ze začátku určitě je bezpečnější právě to pasivní investování do celého indexu. Jednoznačně. A potom třeba se zkusit trefovat do těch vítězů, ale začátku tedy stačí jít s trhem, nemusíme se snažit ho hnedka porážet. Investory samozřejmě pak zajímá vývoj koruny vůči dolaru, protože když chtějí vstoupit na americkou burzu, tak musí udělat směnu a v posledních týdnech vidíme, že koruna je pod silným tlakem, oslabuje nám, nejenom vůči dolaru, ale i vůči euru, tímže že američané ještě nesnižují úrokové sazby. My už jsme s tím snižováním úrokových sazeb začali, tak myslíš, že hrozí další oslabování koruny? Mírné oslabení určitě ano, to může nastat. Víme dobře, že skutečně pohyby na těch devizových trzích se odhadují velmi špatně. Je to takřka nemožné, ale vnímám to, co si přeje zjevně Česká národní banka, která ve své prognoze nejnovější má pro konec letošního roku namalovaný kurz 24,40 za euro. A její představitelé se několikrát nechali slyšet, respektive představitelé její bankovní rady se několikrát nechali slyšet, že pokud by ten kurz byl příliš slabý, to už hovořili, když třeba bylo to 25,20, 25,40, už to je pro ně tedy zjevně poměrně vzdálené od těch 24,40. Takže zkrátka zmírní to své tempo snižování úrokových sazeb nebo si dokonce dají přestávku v tomto snižování. To snižování má být v letošním roce poměrně výrazné. Trh nyní předpokládá, že to skončí v letošním roce z té úrovně 6,25% to skončí na úrovni nějakých 3,75%, takže pod úrovní 4%. A aktuální prognóza agentury Fitch to má za to, že to bude na 4% do konce roku. Takže je zkrátka tady vyhlížený poměrně výrazný pokles těch úrokových sazeb. Ale pokud ta koruna bude příliš slabá, tak si myslím, že opravdu si dá centrální banka přestávku a ty sazby tak dolů nepůjdou, což by mělo určitý posilující efekt na korunu, protože ona teď oslabuje prostě proto, koruna oslabuje proto, že se zkrátka přivírají nůžky v úrocích na koruně a na euru, respektive dolaru. Protože naše centrální banka snižuje úrokové sazby, zatímco ty dvě světové ne. Takže jakmile se toto dostane do nějaké rovnováhy ve druhé polovině roku, kdy ta rovnováha bude spočívat v tom, že budou snižovat úrokové sazby všechny ty banky, tak si myslím, že pak už ten tlak na oslabování koruny nebude tak velký. Navíc i v letošním roce by česká, český zahraniční obchod měl vykázat poměrně solidní přebytek zahraničního obchodu, nějakých 130 miliard korun by to mělo být, což pak i s pozitivním efektem vlastně na běžný účet a platební bilance bude znamenat poměrně citelný tlak na posilování koruny. Takže myslím si, že nějaké dramatické oslabení koruny není nyní na programu dne, nelze je čekat, a kdyby k němu došla, bylo opravdu dramatické, tak pořád Česká národní banka disponuje třetími největšími rezervami k HDP, devizovými rezervami tedy na světě, takže má velkou munici k tomu, aby kdyby koruna našla k nějakým 620, co se teď někteří exportéři například obávají, nebo importéři, tak v takovém případě by ČNB zasáhla, zase nastolila nějaký režim intervencí, protože příliš slabá koruna je v rozporu s jejím klíčovým mandátem a to je samozřejmě dosažení nějaké stabilní inflace, příliš slabá koruna je prostě příliš proinflační, takže Česká národní banka ji nebude tolerovat a má prostředky k tomu, aby jí tolerovat nemusela. Já, co jsem se bavil uh, především s mým mírem Hamplem, tak on vidí v podstatě jako nemyslitelné, aby se tedy intervenovalo a zároveň k tomu snižovali úrokové sazby, že nejprve by se měl tedy ten jeden nástroj využít a když už se přestane využívat ten intervenční nástroj, tak pak tedy by se měly nastavovat úrokové sazby. A jestliže nám pokles úrokových sazeb bude příliš oslavovat korunu, což by vyvolávalo nové inflační tlaky z dovozu, tak by se ten režim snižování úrokových sazeb měl buď úplně zastavit nebo zpomalit. Nicméně, když se pak podíváme třeba na tu americkou centrální politiku Fedu, tak tam vidíme, že jim nedělá problém měnit nastavení úrokových sazeb a do toho se ještě hrát s kvantitativním uvolňováním. A vlastně vychází z toho, že jakási kombinace toho, jak budeme měnit objem peněz v oběhu a do toho, Nastavovat úrokové sazby může vést k optimálnějšímu výsledku, než když tedy nejdřív vystřílíme ten jeden nástroj a pak už si hrajeme jenom s tím druhým. A to jsem se právě chtěl zeptat, jestli je taková, řekl bych, obrovská přeměna měnové politiky, protože to, co teďka dělají američané, to je vlastně velká novinka, s kterou nemáme. Moc zkušeností, jestli je to něco, z čeho se stane mainstream. A pak třeba v té situaci, kterou teďka řešíme, že vlastně bychom chtěli popohnat ekonomiku, takže bychom chtěli nižší úrokové sazby, ale zároveň nechceme příliš nechat oslavit tu korunu. Máme velké rezervy, tak by se v podstatě nabízelo to řešení, tak budeme intervenovat a do toho snižovat ty úrokové sazby, ale to je pro nás nemyslitelné, tak to dělat nebudeme. Jestli to je něco, co tedy v budoucnu už možné bude, že se usneseme, že v takových situacích zkrátka to nesmíme vyloučit, je to možnost, která se nám nabízí, anebo jestli ty američané spíš to vycouvají a bude to neúspěšný experiment. To je dost těžká otázka. Skutečně řada těch novot v oblasti centrálního bankovnictví a těch různých stimulačních. Antiinflačních, antideflačních politik v těch posledních 10-15 letech jsou naprosto převratného rázu role centrálních bank po té globální finanční krizi. Let 2008-2009 dramaticky narostla, co se týče stimulací ekonomik, co se týče nakonec i třeba politik s určitým sociálním, dokonce tím zeleným aspektem. Víme, že Evropská centrální banka se zasazuje o to, aby měnová politika plnila také zelené cíle, což je podle mého soudu nebezpečná fantasmagorie, ale prostě na tom stole to je a se to vážně debatuje. Co se týče Té debaty v České republice, tak to je skutečně velmi důležitá. Myslím si, že se jí nevěnuje zdaleka taková pozornost, jaká by se jí věnovat měla, protože tady je skutečně zcela legitimní otázka, jakým způsobem tedy má nyní Česká národní banka postupovat. A je to otázka s celospolečenským dopadem, proto by neměla být doménou pouze úzkého. O kruhu nějakých akademických debatérů, případně právě centrálních bankéřů, ale měla by zahrnovat širší veřejnost. Pravda je ta, že naše centrální banka, jak už jsem říkal, má jedny z největších devizových rezerv na světě. To znamená, že ona vlastně drží korunu dlouhodobě na určité podhodnocené úrovni, protože Tyto velké rezervy vznikly v době, nebo převážně vznikly v době, kdy provozovala svoji intervenci za slabší korunu lety 2013 až 2017, a tehdy nahromadila v přepočtu na hrubý domácí produkt jeden z největších vůbec objemů těch devizových rezerv. Tam je před námi pouze Švýcarsko a Singapur ve světě a takto velké devizové rezervy prostě mají svou protiváhu v tom, že v tom systému finančním je někde příliš mnoho korun. Protože samozřejmě, ty devizové rezervy akumulovala naše centrální banka takže si na svém počítači vyťukala nové miliardy a stovky miliard korun, nakonec to byly více než 2 biliony během té intervence, a ty poslala do systému a za ně právě nakupovala ty devizi, ta eura. No a ty koruny stále někde v tom mezibankovním systému například jsou, pak tedy vedou k tomu, že ta korunová aktiva na těch mezinárodních trzích jsou vlastně um, relativně méně vzácná, než by byla bez takto obřích, obří likvidity v tom mezibankovním systému. No a to dlouhodobě vlastně činí korunu slabší. Dokonce no vlastně i ta inflace v České republice byla z části tak vysoká proto, že tady naše centrální banka provozovala tuto svoji intervenci za slabší korunu tím vytvořila jakési podhoubí pro vznik té inflace. To byl dokonce přeci záměr tehdy. Byly o tom velké debaty a podstatná část bankovní rady, bylo to 4 ku třem, si to všichni dobře pamatujeme, ta nesouhlasila vlastně s tím zahájením té intervence. Takže. Ten tábor odborných ekonomů byl rozdělen takřka 50 na 50, a ta intervence dodnes tedy má svůj efekt. Má efekt v, tomto, v tom, v té slabé relativně slabší koruně. No a nyní samozřejmě je důležitá ta debata a je velice legitimní, eh, zdá tedy nerozpustit podstatnější část těch rezerv. Eh, čímž by eh, Právě docházelo k tlaku na posilování koruny, protože by koruny bylo mezi bankovním systémem méně a investoři by začali vnímat jako cenější, protože by zkrátka i centrální banka stahovala tím, že by odprodávala další část svých devizových rezerv. Takže vlastně docházelo by k posilování koruny, což je protiinflační fenomén, i bez toho, aby vlastně se nějakým způsobem hýbalo s těmi úrokovými sazbami. Takže toto je samozřejmě věc, která podle mého soudu měla být řešena právě v té době, kdy se zvyšovaly úrokové sazby, protože tehdy mohla vlastně suplovat ta politika toho, toho odprodeje těch devizových rezerv. tak jako výrazněji než tak činila. My víme, že Česká národní banka se zbavovala svých rezerv v roce 2022, ale nakonec ne až v nějakém závažném objemu. To znamená, tady je další část, podstatná část těch rezerv, která je potenciálně odprodatelná, která by tedy vedla k posilování české měny. No a samozřejmě teď je třeba to nějakým způsobem vyvážit s tím nutným snižováním úrokových sazeb, které je za příhodné pro ekonomiku, aby došlo k nastartování jak třeba právě té aktivity ve stavebnictví, které je drceno, těmi vysokými úrokovými sazbami. Takže za mě, pokud vlastně bychom se měli vrátit do nějakého normálnějšího stavu ekonomiky i té měnové politiky, tak si myslím, že by bylo příhodné, aby prostě Česká národní banka další část těch svých rezerv odprodala a abychom se vrátili, co se týče jejich objemů, někam na úroveň právě před tím rokem 2014, 2013 a samozřejmě můžeme zohlednit inflaci, která od té doby, od té doby byla a můžou zůstat i o něco vyšší, ale toto si musíme říct, že by mělo velký vliv na korunu, že by zkrátka vytvořilo silný tlak na posilování koruny. A e, otázka je, do jaké míry je to únosné třeba pro exportéry, e, takto silná koruna. Zase z hlediska další časté debaty, která se nyní objevuje, přijetí eura, tak si myslím, že vstupovat s tou silnější korunou je přece jenom vždy lepší. Dokonce odboráři například podmiňují svůj souhlas se, se, se vstupem do eura. Tím, aby koruna byla na silnějších úrovních, co se týče kurzu. A co si budeme povídat, ta nízká míra nezaměstnanosti, která tady je, jedna z nejnižších v Evropské unii, v OECD, tak je do značné míry odrazem těch velkých devizových rezerv České národní banky, protože ty tedy, jak už jsme si řekli, oslabují korunu trvaleji a ta slabší koruna vlastně je velkou. Nahrávkou exportérů. Mnoho exportéři pak jsou konkurenceschopnější na zahraničních trzích a e, mohou více zaměstnávat. Nepropouštějí jsme atraktivnější zemí s e, levnější pracovní sílou. Ne, protože by se platilo málo na mzdách, ale protože koruna je relativně slabá, například v porovnání s dolarem nebo s eurem, což zase zlevňuje e, pracovní sílu v České republice. Takže ty devizové rezervy, že jsou takto nafouklé, vlastně znamenají to, že v Česku právě je nízká míra nezaměstnanosti, což ale podle mě vede k tomu dlouhodobému zabetonování toho našeho trhu práce, k tomu spokojení se s nějakou nižší produktivitou. Možná, že kdyby došlo k razantnímu snížení těch devizových rezerv, vzrostla by míra nezaměstnanosti, to ano. Ale v rámci vlastně toho, že se ten trh práce začal jaksi hýbat, že by eh, už to nebylo tak zakonzervované, tak zabetonované. A možná tohle je jedna z cest k tomu eh, nalezení nějakého nového modelu fungování české ekonomiky. Takže a já, já neříkám, že mám na to jednoznačný názor, ale měla by se o tom vést debata, protože to je jedna z nejdůležitějších otázek podle mě, o které se vlastně žádná debata nevede. Tady máme tak významné devizové rezervy, které zásadně vlastně ovlivňují vlastně celou strukturu naší ekonomiky. A v podstatě to nikdo neřeší. Protože samozřejmě je to už poměrně jaksi expertní věc, ne každý tomu rozumí, ale toto má dopad i do sociální oblasti, toto má dopad na trh práce, to má dopad na dlouhodobý potenciál české ekonomiky, a zkrátka, to, že jsme si tehdy vytiskli, vyťukali ty dva biliony korun, to má nějaké náklady. A my bychom měli teďka dobře tyto náklady umět posoudit. A podle mě jeden z těch nákladů je to, že prostě jednak jsme měli vyšší inflaci, než jsme mít museli, a také to, že tam, ten trh práce a ekonomika jako celek je prostě pod potenciálem a, a nepozorujeme. Nějaký dynamismus. Je to takové ospalé, stagnující a už řadu let, a už vlastně léta 2018-2019, byla ve znamení určité stagnace. My vlastně od toho roku 2017 skončily ty intervence, tak jsme v určitém takovém ospalém stavu. A nelepší se to, spíš horší. No, jak správně řekl Lukáš Kovanda, názory v ekonomické obci jsou na tato témata různorodá. Určitě bych doporučil našim posluchačům, kdo ještě neslyšel rozhovor s Mojmírem Mírem Hamplem, tak tam v mnoha ohledech jsou oponentní stanoviska, ale jednoznačně podepisu na tato témata bychom měli vést daleko širší diskuzi. A jsem rád, že jsme ji v offlineu vedli s Lukášem Kovandou. Lukáši, já moc děkuji, že jsi byl naším hostem a budu se těšit zase někdy příště. Děkuji za pozvání, vážím si toho a budu se také těžit někdy příště. na Naschledanou. Na Podcast offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích a nebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.